Ahoj, já jsem Ondra a v dnešním videu budu mluvit o bezpečnosti na vodě. Stand-up paddling je neuvěřitelně bezpečná aktivita. Faktem je, že se pohybujeme na vodě, takže pokud se něco pokazí, může to velice rychle vést ke vzniku nebezpečné situace. A proto je velmi důležité nosit záchrannou vestu a líž jako pojistnou strategii. Co se týče dětí, neplavců nebo nepříliš dobrých plavců, je absolutně nezbytné, aby nosili záchrannou vestu. My vám v tomto videu představíme vesty od značky Aquadesign a Lozen. Vezmeme to od těch nejmenších po ty největší. Nejmenší záchranná vesta pro děti, Pico, je dodávána ve třech velikostech. Označováno písmeny T1, T2 a T3. T1 je pro váhu 15 až 20 kg, T2 20 až 30 kg a T3 30 až 40 kg. Můj model tady má 35 kg, máme T3, takže ji zkusíme obléknout. Vesta nemá zip, má pouze popruh nahoře, popruh dole, který je potřeba dotáhnout. Vesta disponuje tímto lincem, který malé děti udrží hlavičku nahoře nad vodou. Dětská záchranná vesta Pico je vybavena reflexními pásky vepředu i vzadu. Tady má píšťalku, takže můžeme přivolat pomoc. Tady můj model 35 kg, já myslím, že ta vesta je přesně na míru, trošku ten spodní pásek už je dost natěsno, nicméně musím říct, že se už na to, na ten dětský design té vesty moc netváří, takže bych doporučil pro tady tu kategorii použít už větší vestu velikosti S od značky Lozen, případně modrou nebo červenou. Vzadu na vestě máme madlo, kterým můžeme případně zachránit, vytáhnout na ločku, ale dát si pozor, pokud budete mít tady dole chycený popruh, jo, tak bych byl velice opatrný s tím madlem. Samozřejmě tohle už je trošičku větší model, takže tahle ta žlutá vesta si myslím, že úplně není z nejhodnějších. Samozřejmě ta vesta tady disponuje ještě i tady tím popruhem mezi nohy, který, jak vidíte v tomto případě, už je to dost na hraně. 35 kg bych spíš doporučil vestu od značky Lozen, velikost S, je pro váhu 40 až 60 kg, takže tady vidíme trošičku rozdíl. Tato vesta už má zip, máme tady jeden popruh, který utáhneme a myslím si, že by tohle byla asi vhodná velikost. Samozřejmě vzadu máme taky popruh mezi nohy, jo, kterým teda zabráníme tomu vystoupání té vesty nad hlavu. Vesty Lozen jsou dodávány ve čtyřech velikostech, nejmenší XX, pro velikost 30 až 40 kg. XS-ko se nám překrývá s velikostí T3 u Pica. Liší se samozřejmě tady tím límcem a výbavou, tou píšťalkou. Není tady zip. Pak máme S-ko, tu máme tady konkrétně, vidíme na našem modelu. To je 40 až 60 kg. Děti rostou velice rychle, to znamená, v tomto případě bych rozhodně doporučil použít S-ko, protože vydrží ta vesta déle. Pak máme M/L, to je 60 až 80 kg a pak XL/XXL více jak 80 kg. Vesta Lozen ve velikosti M/L je vhodná pro váhu 60 až 80 kg. Vesta disponuje zipem a jedním popruhem. Přestože vesty jsou považovány za nejdůležitější záchranný prostředek, někdo může namítnout, že je to právě paddleboard, který vás může zachránit. Bez paddleboardu budete přímo ve vodě, bez možnosti se někam přepravit. A právě proto je líš, pojistný řemínek, jedna z nejdůležitějších věcí, které byste měli nosit. Líš je možné upevnit pod koleno nebo na kotník. Při surfování doporučujeme použít rovný líš, který nepruží a nemá tendenci vám vracet prkno silně zpět. Takže buďte v bezpečí, užijte si zábavu a na viděnou vody.